Mezi obyvateli Mikulova začíná probíhat nějaká informace o prodeji sportovní haly na ulici Koněvova. Můžete nám o tom říct něco blíž? Samozřejmě musím začít tím, že máme tady vyzývatele, který požádal o prodej této haly. Mezi obyvateli rezonuje otázka, proč z toho neuděláme plavecký bazén, jak to bylo v historii. Na to se dá poměrně jednoduše odpovídat, že jsme zvažovali různé ekonomické dopady a co se týče této nemovitosti, protože to už je víceméně torzo započaté stavby, tak se ukazuje, že ekonomicky by to nevycházelo. Mám několik analýz, ty analýzy spočívají v tom, na kolik by nás vycházel, ty už nejsou úplně čerstvé, jsou to z roku 2016, na kolik by nám vycházel různý typ bazénu, ty částky se pohybují od 90 milionů a výše. Dneska v situaci, která dneska je se stavebníma hmotama, se k tomu všemu dá přičlenit koeficient, řekněme, krát 2 a z toho vychází, že prakticky ta rekonstrukce na krytý bazén je prakticky neuskutečnitelná. Pokud bychom zvažovali krytý bazén a neustále hledáme to řešení, tak ho hledáme na zelené louce takzvaně, ale určitě nepřestavovat tuto budovu. Takže i mnozí architekti a projektanti se zhodují na tom, že tato investice do takovéhle nemovitosti a už vůbec do bazénu plaveckého je nerentabilní. Takže k plaveckému bazénu toto, jednak jsme tam měli nějaké odborníky na stavby tohoto typu, také jsme tam měli naši stavební architektonickou komisi a i oni naznali, že lépe je takovéhle nemovitosti se zbavit, obzvlášť v této době, kdy nám za to chce někdo nabídnout docela slušné peníze. Jak to vypadá s nově vybudovanou zastávkou na Mušlově? Je to pro nás komplikace, která nás zaskočila při zprovoznění. V současné době ještě nefunguje, ale mám informaci, že všichni zúčastnění toho problému pracují, teď se zjišťují nějaké technologické postupy, jak to napravit a mám informaci, že prakticky do měsíce by to mělo být napraveno. Takže očekávám, že všichni zainteresovaní splní to, co slibují a že začne velmi brzy fungovat. Kde se stala chyba? To v daný okamžik skutečně neumím říct. My jsme nakonec na té zastávce xkrát byli, hodnotili jsme projektovou dokumentaci, hodnotili jsme ty dopady. Ta zastávka je ve svahu. Dopravce, který se nám vyjadřoval k projektové dokumentaci, už není ten dopravce, jezdí jiný dopravce. Podle norem, které jsme také zkoumali, tak je všechno jakoby v pořádku. Nicméně teďka se právě projektant se zhotovitelskou firmou domlouvají a s námi domlouvají na řešení, které by mělo skutečně už v brzké době být odstraněno tak, aby tam mohl autobus zajíždět. Už to řekl v brzké době, ale je nějaký termín, kdy už to bude všechno v pořádku, protože obyvatelé chodí po krajnici, která není přímo bezpečná úplně pro chůzi? Je to paradoxní, na to zareaguju, protože léta chodili obyvatelé po té příkopě nebezpečné. My jsme přišli s tím, že to vyřešíme, hledali jsme velmi složitě to řešení, protože to nebylo vůbec jednoduché najít ten prostor. A teď, když se bavíme o řádu měsíce, kdy to nemůžeme užívat, tak je to velká panika. Nicméně očekávám a mám takový předběžný příslib, že bychom to do konce tohoto měsíce měli vyřešit. Problémem, kterým rezonuje v Mikulově, je vyvěšování ukrajinské vlajky. Můžete nám k tomu blíže něco vysvětlit? Já jsem si myslel, že po 16 letech na radnici mě už nic nepřekvapí a překvapí. Téma vyvěšení ukrajinské vlajky je pro mě skutečně téměř úsměvné. My v podstatě vůbec nic neporušujeme. My jsme se rozhodli, že projevíme solidaritu s napadenou zemí, která je nám velmi blízká. Mnoho let ukrajinští pracovníci tady pomáhali budovat po revoluci Českou republiku, mnohé firmy si to bez nich nedokážou vůbec představit. A já si myslím, že když nějaký stát napadne jiný stát a tady skutečně invaze a napadení, tak by se měla minimálně ta solidarita projevit. Takže projevili jsme solidaritu vyvěšení vlajky a tím, že vyvěšujeme vlajku samostatně, tak nemusíme ani sledovat zákon, který nám určuje, jak má být vyvěšena státní vlajka, naše státní vlajka s jinou vlajkou, vyvěšujeme samostatně, nic s tím neporušujeme. Ta debata na sociálních sítích je víceméně zavádějící. Žádný zákon nám nezakazuje vyvěsit cizí státní vlajku.
tak, jak jsme ji vyvěsili. Takže je to skutečně na podporu solidarity a musím říct, že jsem fakt překvapen, že i takováhle debata mohla nastat. Palčivým problémem v Mikulově je parkování. Ozývají se hlasy, že turisté jsou zvýhodňováni před místními. Můžete nám to nějakým způsobem přiblížit? Právě naopak, my parkování skutečně to je palčivý problém města a je to letitý problém. Tak jak nám rostl turistický ruch a stávali jsme se zajímavějším a zajímavějším pro návštěvníky, zejména tuzemskými, tak jsme se začali potýkat s problémem parkování. V současné době vrcholí definování toho, jak se kde má parkovat. Vytvořili jsme zóny, které naopak mají usnadňovat mikulovským občanům zaparkování a pohyb a žití ve městě. Samozřejmě byla na to spousta názorů, jsou různé způsoby, různé typy. My jsme postupně dozráli k tomuhle parkovacímu systému, který je teď schválen a došlo k poměrně zásadnímu dopravnímu značení ve městě. A teď samozřejmě dochází k tomu, že mnozí mikulovští občané zjišťují, že tam, kde byli zvyklí parkovat, tam už nebudou parkovat. Zase tam, kde se neparkovalo, se může parkovat. Celý problém Mikulova spočívá v tom, že většina těch našich ulic neumožní i třeba při jednosměrném provozu neumožní stání, aby se tam vyhly vozidla a splnili jsme nějaké výhláškové parametry. Takže skutečně to nebylo vůbec jednoduché a teď, když se objevují ty chlívky, jak tomu říkají, tak se říká, že turista parkuje tam, kde nemá, že omezuje ty mikulovské občany, že jenom pouze z těch občanů vytahujeme peníze a turista si stejně dělá, co chce. V podstatě je to ještě k dnešnímu okamžiku je to víceméně pravda, protože my budeme muset také přistoupit k poměrně drastickým opatřením, to znamená policie zvýší aktivitu, budeme více pokutovat, nemáme otavovou službu, o to máme složitější. Nicméně celý ten způsob právě slouží k tomu, abychom vymezili ty parkovací místa, ta parkovací místa pro mikulovské občany, dostali turisty na záchytné parkoviště a ono to bude ještě skutečně chvíli trvat, než si mezi sebou všichni předají ty informace, že Mikulově se už nemůže parkovat kde chtěli v minulosti, že budou muset parkovat na parkovišti, že budou muset respektovat dopravní značení. Jsou tady výtky i v tom, že skutečně máme vlastně ty zóny vymezené na počátcích těch ulic, že mají být častější ty značky. Na druhou stranu, vždy jsme se bránili, ten Mikulov zaplevelit tisícemi značek a já musím říct, že primárně každý návštěvník města Mikulova, když vyjíždí do neznámé ulice, tak se musí přesvědčit o tom, do jaké zóny vyjíždí a jaké tam má povinnosti. Takže to ještě bude chvíli rezonovat Mikulovem, to neskončí, ale já věřím tomu, že postupně vychováme i ty návštěvníky k tomu, aby parkovali tam, kde mají a tím pádem vlastně zvýšili komfort mikulovských občanů, protože většinu těch zón jsou zóny pro mikulovské. Pak tady občas se objevuje také otázka, proč ne modré zóny. Také jsme to zvažovali, ale převládl tady názor, že zatím ty modré zóny nebudeme značit, oni nejsou moc estetické, nicméně pokud praxe ukáže, že se bez nich neobejdeme, tak budeme značit také ty rezidentní parkování tou modrou barvou. Ale řekli jsme si, že ten letošní rok je víceméně startovací. I co se týče té represe, že jsme vlastně dali od počátku roku, že systém už funguje od 1. ledna, jsme dali vlastně 4měsíční odklad a vlastně čekáme, až si mikulovští v klidu můžou během 4 měsíců zakoupit ty parkovací oprávnění, které si myslím, že nejsou nějak zásadně drahé a ta je oprávňují prakticky parkovat v těch zónách po Mikulově. Potom tady máme tu hodinu zdarma, aby mohli vlastně si vyřídit, navštívit své příbuzné a
Neříkám, že je to ideální, nikde v České republice ten parkovací systém není ideální. Vždy to způsobilo spoustu vášní, ale řekli jsme si, že tenhle rok vlastně vypozorujeme a budeme oceňovat ještě případné chyby, které by se objevily. Bavili jsme se o ukrajinské vlajce, ale jsou tady vlastně i ukrajinští obyvatelé. Kolik je ve městě Mikulově ukrajinských utečenců? To číslo není úplně ustálené, ono to osciluje kolem 120 ukrajinských utečenců. To jsou většinou ti, které, ne většinou, ale jsou to bez zbytku ti, které máme v evidenci. A až na jeden případ, tak jsou to všechno ženy a děti. Takže my dneska prakticky v uvozovkách se staráme asi o 120 ukrajinských utečenců. Jak jsem říkal, to číslo osciluje, protože někteří se vracejí podle toho, jak se u nich uklidňuje ta situace, a zase nám přes krajské zařízení nám sem přicházejí další. Máme je tady, přijímáme je, postaráme se o ně a žádáme ty obce okolní, aby nám také pomohly. Takže v poslední řadě jsme zase ve spolupráci s krajem, nebo spíš pracujeme na těch krajských serverech a oslovujeme občany, aby pokud mají nějaké volné ubytovací kapacity, aby se zapojili do toho systému. Takže neděláme žádnou solo akci jako město Mikulov, všecko v koordinaci s Jihomoravským krajem a s záchrannými složkami. Jak úspěšná byla humanitární sbírka, popřípadě ta finanční v Mikulově? Já nemám úplně přesná čísla. Myslím si, že humanitární sbírka zafungovala velmi dobře. Sešlo se nám spoustu jak oblečení, tak a snažili jsme se vždy reagovat na tu aktuální poptávku, protože jednu chvíli jsme akcentovali oblečení, pak jsme akcentovali povlečení do tělocvičen, potřebovali jsme prostěradla, pak zase nám chyběly dětské výživy a hygienické potřeby, tak jsme vždy reagovali jakoby operativně na to, co je potřeba. Musím poděkovat všem občanům, že to zafungovalo. Já tady, jestli můžu tohle, tak skutečně bych chtěl poděkovat, jak zareagovaly mikulovské firmy. V podstatě nezištně prakticky všechny firmy nám nabídly pomoc. Dostali jsme od Boše pračky, sušičky, dostali jsme od Emersonu ledničky, dostali jsme od výrobců povlečení, jsme dostali prostěradla a povlečení. Takže skutečně zareagovali velmi, velmi přátelsky a pomohli. Jedna firma, co vyrábí povlečení, říká, povlečení nemáme, ale prostěradla vám koupíme. Takže prostě i takhle nám pomáhali. A samozřejmě spousta občanů i dobrovolníků se podílela na těch humanitárních sbírkách. Měli jsme tady v jedné naší nemovitosti otevřený takový bazár, kdy si mohli vlastně ti ukrajinští uprchlíci dojít, vybrat si z toho množství, které tam bylo poměrně hojně zastoupeno, vybrat si, co potřebují. Takže myslím si, že byly velmi úspěšné ty sbírky. Co bude dál s těma uprchlíkama? Zůstanou tady, popřípadě začlení se nějakým způsobem s omezenými lékaři nebo něco, co by pomohlo Mikulovu? Mám informaci, že z velké části, převážné části, tam, kde je to možné, tak požadují nějakou práci a nechtějí být závislí na sociální systému České republiky, takže to nás skutečně těší. Hledají tu práci a jsou na to vytvářeny nějaké systémy přes pracovní úřad samozřejmě. Takže co se týče těch profesí, jako je lékař, učitel, tam už je to složitější, protože potřebují vlastně získat certifikace, které nejsou úplně jednoduché. Třeba co se týče toho školství, tam se to malinko zjednodušili, tam se dá čestným prohlášením s tím následním prokázáním a dohledáním těch certifikací potřebných k vykonávání té funkce. Nicméně už teďka máme nějakých plus minus 60-70 dětí ve školách. Máme tady dětskou skupinu 10 členů a samozřejmě s tím běží ruku v ruce získání vědomosti o nás a získání znalosti českého jazyka. Takže o to se usiluje, aby se naučili první řadě česky a mohli potom reagovat na ty potřeby. Plus minus 10 našich úředníků skutečně se věnuje tomu, aby jsme se o ně dokázali postarat a
nebyli nějakým způsobem odstrčení a snažíme se zapojovat do těch našich režimů a procesů. V médiích se objevila informace, že kolem nádraží má vzniknout nějaká industriální zóna. Co je na tom pravdy? Územní plán je zákon a pokud je v územním plánu na pozemcích, které jsou dneska ještě zorněné, tak je tam vlastně šedá zóna a je to předurčeno pro, řekněme, průmysl a nějaké jiné aktivity, tak to je v podstatě to základní, co je. Objevují se tady už historicky potenciální zájemci o nové zóny a vytváření nových developerských příležitostí a v médiích se objevil odkaz na jednu firmu, která z církví pracuje na nově vzniklé asi 5-hektarové zóně, která ještě není úplně definovaná tím využitím, ale v podstatě se jedná o nějakou polyfunkční zónu, kde by mohly být nějaké drobné výrobní procesy, kancelářské prostory a s tím spojené všechny možné aktivity. S tím jsou spojeny i dopady na dopravní obslužnost, logistiku. To území tam není úplně šťastné z tohohle pohledu. Nicméně je potřeba říct, že v době, kdy a na to se hodně poukazuje, že dálnice je v nedohlednu a že to zatíží, prakticky ta doprava zatíží část Mikulova, což je pravda, nicméně musíme počítat s tím, že až se dobuduje dálnice, tak celé to území mezi dálnicí a městem nebo nádražím bude předurčeno pro nějaký rozvoj víceméně průmyslového nebo skladovacího průmyslu, protože to bude taková zóna, kde se nic jiného nebude moct uskutečnit. Takže doufejme, že dálnice bude v co nejdříve, intenzivně se na tom pracuje. Já jsem jednal s panem ministrem asi před 14 dní, jsem ujištěný panem ministrem, že má prioritu 52. A to, co se týče tady toho rozvoje, tak k tomu musím říct ještě takovou věc, že firmám, které jsou v naší průmyslové zóně, se v Mikulově prakticky bez zbytku velmi daří. Všechny tyto firmy čas od času mě žádají o možnost sehnání, získání dalších rozvojových pozemků a teď je nebudu jmenovat, protože bych na někoho zapomněl, ale prakticky všechny chtějí expandovat a všechny ty firmy se chtějí nějakým způsobem rozšiřovat. A musím říct, že dramaticky rozšiřovat, že skutečně se jim daří s těmi jejich programy, vymýšlejí nové inovativní programy. Máme na krku dneska šetření s energiemi, Green Dealy a naše firmy tady v tom jsou velmi, velmi operativní, takže určitě ta potřeba na tu novou průmyslovou zónu nebo na částečnou průmyslovou zónu bude. Evergreenem všech měst je Facebook, kde se šíří různé informace. Starostové a nezávislí tam říkají některé informace, které se nemusí zakládat na pravdě. Mohl byste to uvést na pravou míru? V naší koalici jsou dva letití členové této skupiny starostů nezávislých a myslím si, že 8 roků táhnou tu káru tady s náma a samozřejmě mají ty nejlepší možnosti, jak z rady, ze zastupitelstva a ze všech odborů získávat ty správné informace. Myslím si, že je to takové, řekl bych, předvolební pnutí, tak jak v těch různých skupinách se objevuje. Co se týče toho, že nebylo řádně třeba projednáván rozpočet města, tak to v každém případě, tohle musím odmítnout, protože rozpočet se u nás typicky projednává někdy od září loňského roku. My jedeme pravidelně na rozpočtové provizorium a tam je velmi, velmi mnoho času, aby to prošlo veřejnou diskuzi. Finanční výbor několikrát o tom jedná. My máme vlastně takový zažitou praxi letitou, že ještě před oficiálním schvalováním svolávám takové s finančním výborem takové neformální zastupitelstvo, kde si všichni můžeme mnohé věci ještě vyříkat a dopřesnit, takže tohle také proběhlo. Ti zastupitelé, to je dobrovolné, takže zastupitelé, kteří chtějí se toho zúčastnit, se toho zúčastní. Nicméně, i když se toho nemůžou zúčastnit, tak mají spoustu prostoru,
ještě o těch otázkách, které nějakým způsobem pálí, diskutovat. A bohužel, to je taková móda dnešní doby, že prakticky můžu zodpovědně říct, že až na výjimky mě nikdo ze zastupitelů ani z veřejnosti neoslovil v té dlouhé době, kdy se projednává ten rozpočet. Nikdo se mnou nediskutoval, nikdo se nechodí ptát, ale vždycky si to nechají až případně na to zastupitelstvo a pak tam rozvíjejí dlouhé debaty. Na tomhle zastupitelstvu se odehrálo to, že po dlouhé diskuzi, která už se vlastně neustále opakovala, tak využil jeden zastupitel práva návrhu na ukončení debaty a zase podle jednacího řádu se ta debata ukončila, takže nebyl nikdo na svých právech nějakým způsobem jakoby ukřívděn. Takže tohle považuji za takové, říkám, předvolební pnutí. Hledají se témata, ta důležitá témata se potlačují a prostě snaží se někteří jítřit tady tu náladu. Je to přirozené, to tady před každýma volbama, nicméně rozhodně bych byl radši, kdyby se obraceli na radnici a ptali se tam, kde se ptát mají, a ne na Facebooku řešit tyhle problémy. Dalším tématem, který se rozhořel na Facebooku, je nakládání s blízkým majetkem. Jak je nakládáno s městským majetkem? Je tam nějaká chyba nebo stalo se něco? S městským majetkem je nakládáno podle zákona. Že? Když jsme úplně na úvod zmínili právě tu tělocvičnu, tak to bylo také v rámci toho rozpočtu výrazně akcentováno, ale já jsem podle zákona povinen, když se objeví někdo a požádá mě, aby mu prodal nějaký městský majetek, tak jsem povinen to zprocesovat, zařadit to na pořad zastupitelstva, projednat. To skutečně posunuje ty závažné věci do finančního výboru, takže otvírá se prakticky veřejná debata o každém majetku. Myslím si, že není v Mikulově žádné téma, aby se mohli cítit zastupitelé a veřejnost obejíta, když se jednalo o veřejný majetek, protože na to jsou zákony, my ty zákony skutečně velmi, velmi striktně dodržujeme, takže ta debata se vždy vede a ať jsou to prodeje, což přísluší zastupitelstvo, a jsou to pronájmy, co řeší rada, a mnohdy posunujeme i některé ty závažné věci z rady do zastupitelstva, aby se k tomu mohli vyjádřit. Samozřejmě ne vždy vyhovíme všem a z toho potom pramení různá udání a různé diskuze. Takže tohle rozhodně si myslím, že tady máme velmi čisté svědomí a respektujeme zákon a respektujeme pravidla, které jsou nám k tomu určena. Facebook už jsme probírali několikrát, ale mě by zajímalo, proč vlastně zastupitelé řeší tady tyto věci na Facebooku, proč nepřijdou za vámi, nevyřeší se to vlastně mezi čtyřma očima nebo po případě na té radě, proč se musí ty vášně jitřit na tom Facebooku, kde se vlastně dají jenom útržky pravd a potom vlastně z toho vzniká nenávist a zbytečné hašteření. No, to je asi takový syndrom doby. Ona je taková ta částečná anonymita, i když neříkám, že tohle jsou anonymní příspěvky, nicméně mnohdy jo, a vždy je to takové, že se rozehraje nějaké téma, a on už si žije potom svým životem. Když jsme zmínili třeba tu zastávku autobusovou, tak se před nějakou dobou psalo, že za 6 milionů bychom vybudovali bůh ví co a že nás mají zavřít, že jsme předražili tuhle zakázku. Zakázka byla samozřejmě zase řádně vysoutěžená a jsem za to rád, že už ji máme hotovou, protože dneska bychom to za ty peníze rozhodně nedokázali udělat. Takže to je vždycky ta vášeň, se tam nějakým způsobem rozehraje. A právě proto, že se nejdou informovat ke zdroju, ale žijí si svým vlastním životem, a jedna paní povídala, tak se rozehrávají tady ty velké kauzy na Facebooku. Potom, když dojde k nějakému lámání chleba a všechno se to prodiskutuje, tak se ukáže, že to byla vlastně úplně zbytečná bouře ve sklenici vody. Zase se zmíním úplně na závěr k tomu koupání, k tomu krytému bazénu v Mikulově. Skutečně mám tady analýzy, letité analýzy, kolik by to mělo stát, a když vždy jsem se dopočítal, když bych to zbagatelizoval, že pro nás se fakt vyplatí vypravovat autobus s těmi, kteří chtějí plavat do Ústopečí, do Pasolávek nebo do Břeclavy, že na tom jde levněji, než stavět prostě bazén a starat se o něj. Neříkám, že to je
jakoby dogma, které se nedá překročit. Pak, když se najde vůle, že najdeme ty zdroje, kdyby třeba i nějaký dotační systém pomohl, vybudovali jsme tuhle věc, tak musíme na rovinu říct občanům, že ano, ale že tohle nás bude stát třeba 5, 6, 10 milionů ročně nákladově, protože ještě nemáme ani žádný projekt, máme jenom studie. A už říkají, no děti zadarmo, seniori zadarmo, občané slevu, takže kdo zaplatí ten náročný provoz, plyn a všechno s ním spojené. Ano, jsou města, které skutečně to vybudovali v určité době a přispívají na tom, na to nemalou částkou a já se jí nebráním, ale musí to být jakoby úzus všech, kteří se na tom zhodnou a pak bychom mohli takovouhle věc a říkám na rovinu, že hledám to řešení, hledám pozemky pro krytý bazén, protože ten tady rezonuje asi 16 let, všichni by chtěli krytý bazén, nikdy na to nebyly dostatečné prostředky, řekněme dotační, které bychom nalezli, ale třeba se najdou.